Tak, dobrý den, zdravím všechny příznivce Equal Pay Day a dnešním prvním hostem rozhovoru je Daniela Hlaváčková, marketingová ředitelka pro střední Evropu ve společnosti Mars. Dobrý den. Dobrý den. Dobré ráno. Jak si dnešní den zatím užíváte? Jak se vám tady líbí na Equal Pay Day? Velmi si ho užívám, bych řekla. My jako společnost Mars podporujeme Equal Pay Day už několik let, ale já mám vlastně teď poprvé příležitost tady fyzicky být. Já jsem byla v minulosti zapojená pouze, když to bylo ještě v online světě, takže jsem hrozně ráda, že tady dneska můžu být osobně. A zatím to vypadá na velice jako živou atmosféru, všichni se usmívají, hrozně příjemná atmosféra, tak se těším na celý ten zbytek dne, jak se to bude vyvíjet dál. Letošním tématem Equal Pay Day je být viděn a slyšen. A vy ve svém vystoupení zmiňujete kampaň Here to be Heard. Můžete přiblížit, co konkrétně Mars touto kampaní podporuje nebo kam míří? Určitě. Tahle ta kampaň Here to be Heard, tu jsme přinesli v roce 2021 a zapojilo se do ní přes 10 000 žen z téměř 90 zemí světa. A bez ohledu vlastně na náboženství, zkušenosti, věk a podobně. A odpovídali na jednu konkrétní otázku, která byla, co je potřeba změnit, aby ženy mohly naplnit svůj potenciál. A vlastně tyhle ty odpovědi potom byly zanalyzovány a daný do určitých témat a na základě nich byly dané konkrétní doporučení, o kterých já vlastně dneska tady mluvím pro tu společnost. Ale zajímavý jsou vlastně ty oblasti, jaké ženy přinášejí, které byly strašně podobné. Opravdu bez ohledu jako na to, odkud ty ženy pocházely. Tak vlastně téměř 80% odpovědí bylo, že je potřeba skončit s diskriminací, s genderovými stereotypy. A další obrovská spousta odpovědí bylo s ohledem na rovný kariérní příležitosti, větší rozhodovací pravomoce, nebo větší podpora rodičovství a podobně. A vlastně jako na základě tady těch oblastí, jak jsem říkala, jsme nastolili několik doporučení, které zmíním a vlastně firma Mars už ještě předtím, než ta kampaň vznikla, tak spoustu těch věcí dělala společnost. Nicméně teď nám to pomohlo ještě víc utřídit, jaké jsou ty oblasti, na které je potřeba se zaměřovat. A třeba jedna z těch, když zmíním, je flexibilita práce. A ta flexibilita může mít různé podoby a každému vyhovuje něco jiného. Nicméně Mars globálně zaved hybrid working, což znamená, že očekává od svých zaměstnanců, od svých spolupracovníků minimální 50% docházku do kanceláře. Někdo může chodit každý den, když mu to vyhovuje, ale někdo, jako já, chodí dvakrát týdně do kanceláře a zbytek z domova. Takže tahle ta flexibilita je jeden z bodů, který je hrozně důležitý pro to, aby přesně potřeby žen byly vyslyšeny. A bavíme se taky o fyzickém a mentálním zdraví žen. A v rámci toho Mars zavedl i tady u nás v centrální Evropě pet-friendly offices, kdy si lidé můžou nosit do kanceláře svoje pejsky. Víme, jaký pozitivní dopad to má, prostě ať už je to odbourávání stresu nebo sociální interakce, která zvlášť po covidu byla dost jiná, nebo i podpora zdravých přestávek. Takže těch věcí, které se dá vlastně dělat pro, a jsou to maličkosti, které se dají dělat pro to, aby se ženy cítily práci spokojenějíc, uvolněnějíc a plný energie je daleko víc. Nastínila jste, že jste maminka dvou dětí. Jak si myslíte, že společnost může více podporovat právě tady tu více rolí, které ženy ve společnosti zastávají? Jak řekla, že asi zásadní je naslouchat. A přesně ta kampaň, kterou jsem zmínila, ta Here to be Heard, byla přesně o tom. Pojďme ženy poslouchat a pojďme reagovat na jejich potřeby. Takže to je podle mě úplně ten první krok, který je potřeba. A potom zároveň na to reagovat, na ty potřeby, které ženy mají. Já jsem třeba měla to štěstí, že když jsem se vracela po mateřské dovolené do práce, do Marsu, tak jsem si jasně řekla, že nechci pracovat na plný úvazek, že chci mít ještě nějaký čas doma s rodinou. A měla jsem flexibilní pracovní dobu, pátky jsem nepracovala. A postupně času jsem sama zjišťovala, co mi vyhovuje, co mi nevyhovuje. A se zaměstnavatelem jsem se o tom bavila a nastavili jsme to tak, aby to fungovalo pro obě strany. Takže hlavně to naslouchání, ta podpora a společná diskuze o tom, co je potřeba. Asi je důležité, když žena ví, že by chtěla zastávat těchto více rolí, aby si to i sama uměla skoordinovat, případně si o to říct. Jak jste říkala, že byste vlastně přišla s tím, že byste chtěla nějakou tu flexibilitu nějak to zařídit. Jak vlastně,
je to tak, že vlastně ta žena musí sama chtít, a jak případně byste poradila ženám, jak si ty priority takto utřídit? Ono to je asi i hodně individuální, kdo jaké ty priority má. Já jsem vždycky zastávala, že je spokojená matka, spokojené dítě. Takže jsem si říkala, na prvním místě to musí vyhovovat mě. Když to bude vyhovovat mě, bude to vyhovovat i zbytku rodiny. Ale zásadní je prostě si opravdu říct, jak by jsme to chtěli, a vyzkoušet to. Ono upřímně řečeno, člověk to kolikrát na začátku neví, jak přesně mu to bude vyhovovat, zvlášť když je to po prvním dítěti, nebo je to děťátko, je ještě malé. Takže mě to taky chvilku trvalo, než jsem si ten režim nastavila. Ale nicméně v tuhletu chvíli vím, že je pro mě důležitý kvalitní čas, spíš než to množství toho času. A jak jsem zmiňovala tu flexibilitu, tak to je pro mě úplně stěžejní. To, že můžu ráno odvážet děti do školky a do školy a odpoledne je rozvážet po kroužkách, je prostě pro mě velice, velice důležité. Takže si přesně říct, jaké ty potřeby jsou. Ale jako osobně se přiznám, že jsem se taky dostala do situace, že to na mě padalo a nevěděla jsem si s tím rady. A v tu chvíli musím říct, že kromě rodiny, která teda mě extrémně podporuje, tak mi i externí kouč a externí mentor pomohl si vlastně uvědomit, co je potřeba. Takže moje další doporučení, kromě toho jako zamyslet se nad tím, co potřebuje, je nebojte se o tom mluvit a přiznat si někdy, že už to prostě nejde. A že si sama nevíte, rady. A mě vlastně tohle to pak hrozně pomohlo k tomu si říct fajn, tak třeba jeden den v týdnu začnu pracovat až v 10. Protože potřebuji mít i nějaký čas pro sebe. Potřebuji si jít zaběhat, zacvičit, cokoliv. Což odpoledne po kroužkách s dětma už téměř je nereálný. Tak jsem si to takhle nastavila, domluvila jsem si to s týmem a úplně skvěle to funguje. Z začátku jsem měla strach, jaký to bude mít dopad na tým, na práci. A vlastně jako já hrozně říkám, že když to jde, když se chce, tak to jde. A co vás nezabije, to vás posílí. Takže to tak nějak vlastně jako zkoušet a najít si to, co každému vyhovuje. A třeba i si říct o pomoc, že možná je tady ten nějaké to stigma toho, že když žena chce pokračovat v té kariéře, že je taková silná, nezávislá, ale přitom právě je tady, jsou ty možnosti k tomu, jak vlastně pomoct nebo říct si někomu. Rozhodně. A myslím si, že právě třeba jako konference, jako Equal Pay Day, je skvělá příležitost, kdy si ženy mezi sebou ty zkušenosti můžou sdílet a navzájem se inspirovat. Protože i ty věci, které dělám já, tak spousta z nich není, že by přišlo z mý hlavy, ale přesně jsem se někde inspirovala, někdo mi poradil, někde jsem něco slyšela a chtěla jsem si to vyzkoušet. Takže jako ženy ženám, prostě to je asi to největší pomoc, která může být. Jak jsem zmínila už na začátku, tak letošní Equal Pay Day se nese v tom duchu být viděn, být slyšen. Jaké zkušenosti vám v této oblasti přinesla práce v marketingu, protože tam je to hodně o tom, asi být viděn a slyšen? Jo, tak marketing je hlavně, aby naše značky byly vidět a slyšet. Nicméně, jak to pomohlo mně? No, já si myslím, že první věc, jak být vidět a slyšen, je uvědomit si, jestli vůbec chci být vidět a slyšet. A absolutně respektuju, že některý nechtějí a je to absolutně v pořádku. Pokud někdo chce, tak mu to zároveň musí být umožněno. Takže zpátky k tomu, vlastně, jak ty společnosti a zaměstnavatelé mohou ženy podporovat. Co mě osobně se osvědčilo, a proto já říkám, že ženy ženám si rozhodně musí pomáhat, je mentoring a je networking. A vlastně tím, že ať už se člověk věnuje sobě a svýmu rozvoji, tak získává daleko větší sebedůvěru, a daleko i víc jsem zamýšlí nad tím, jakým směrem chce jít. A další oblast networkingu, která je extrémně důležitá přesně k tomu, že vám pomáhá potom být vidět a slyšet, pokud se chcete posouvat, pokud se chcete posouvat dál. Ale opět zmíním to, co vlastně, proč já jsem v Marzu přes 15 let, a to je podpora té firmy jako takové, že vám dá ty příležitosti, abyste mohla být vidět, ať už jsou to příležitosti v rámci osobního rozvoje, nějakých nových zkušeností, tak je to investice do vašeho vzdělání, který taky extrémně je důležitý pro to, aby ženy měly sebevědomí a věděly, jakým směrem chtějí jít. Na to navazuje i má další otázka, jak právě to ve vaší společnosti Mars, jestli podporuje tady ty rovné příležitosti v tomto směru. Rozhodně. My například v tuhle chvíli v centrální Evropě, kde já pracuji v Marsu, máme 45% žen v seniorských pozicích. Takže to je jedna z takových základních věcí, protože jedno z těch prvních doporučení, o kterých já mluvím, je genderově vyvážený leadership tým. A
já furt říkám, že změna musí být vidět a čím víc žen bude ve vedoucích pozicích, tím víc dalších žen to uvidí a může být inspirováno. Takže jedna věc je vůbec, že firma Mars se snaží tímhletým směrem jít a ženy podporovat. Je to investováním, jak jsem zmínila, do vzdělání. Máme například Women Leading Purposefully program, který s náma dělá Harvard Business, který je přesně o tom, jaké máme silné stránky, jak budovat odolnost, jak dělat networking správně. A všechno tohle to vlastně, že nám otevírá oči a trošku jim pomáhá si uvědomit, jakým tím směrem chtějí jít. Vy jste to možná i naznačila, že ten networking je důležitý, i to předávání a inspirování se navzájem. Proč podle vás má zapojení do projektu Equal Pay Day smysl? A proč byste ho doporučila i ostatním? No já si myslím, že smysl tyhle konference je pořád větší a větší. A když se ještě podíváme, co způsobil COVID, a v podstatě je to světové obchodní fórum, přišlo s tím, že cesta k rovnosti žen bude trvat asi 136 let. Před COVIDem to bylo 100 let, teď jsou to 4 generace. Takže otázka rovnosti je, bych řekla, ještě téměř zásadnější teď, než dřív. A co tahle ta konference dělá, je, že ty témata otvírá, nastoluje a podporuje tu diskuzi, aby se o těch tématech mluvilo, aby se hledala řešení a podobně. Takže to je jeden z bodů, proč se takovýchto konferencí zúčastnit, aby jsme slyšeli, bavili se o tom a dávali ty svoje názory. A ten druhý zásadní je přesně to propojování žen. A já vždycky zmiňuji, co říkala Madeleine Albrightová, že v pekle je speciální místo pro ženy, které nepomáhají ostatním ženám. A tím se snažím řídit a je to přesně i to, co dělá tahle ta konference. Podpora žen, navazování těch kontaktů a hlavně ta inspirace. Že když vidíme, jak to ostatní dělají a co je možné, tak to může motivovat i nás dál. Super, tak já moc děkuju za krásný rozhovor a krásné myšlenky a užijte si dnešní Equal Pay Day. Těšilo mě, hezký den.